Pánové, tohle je druhý díl opravy Smraďocha. Já jsem si tady nakoupil tyhle ty díly. Tohle to k tomu nepatří, to je do lífu trouhelník, který jsem tam nenašel. Máme tady jeden spodní čep, který už jsem vyndal, dva horní čepy, máme tady manžetu, nějaký žárovky jsem koupil, máme tady na ty brzdy. Doufejme, že to bude fungovat a podíváme se na tady tu věc, protože to mě zajímá úplně nejvíc ze všeho. A to je ten regulátor tlaku. To by mělo nějak takhle, když se to zatlačí, aby to něco mělo udělat, když se to odtlačí. Tady nejspíš má být totiž taková nějaká tyč s pružinou, aby to fungovalo nějak rozumně. Tak, já se podívám hlavně na ty věci, co jsou tady. A to je, mrkneme na to, jak to je zapojený, protože to mě hrozně zajímá, jestli to jsou dva samostatné okruhy, nebo jestli to je jeden dohromady okruh, protože my dva okruhy nemáme vzadu. Tak vypadá to, že šroubky tam pasujou. Dobrý, já jsem si tady ještě udělal nějaké propojovky, kdybych potřeboval propojovačky, ale nevzal jsem si asi šroubů dost, protože kdybych potřeboval propojovačky, tak budu potřebovat takhle dva. A tady už nám čtyři nezbyly. No, každopádně já tam čtyři nacpu. Foukneme do toho, co to dělá. To by mě zajímalo. Co jsou vstupy a co jsou výstupy, to teda netuším. Budeme muset odhadnout, jak to vlastně funguje celý. Možná rozebrat. Už by se mi teda nechtělo, že to tady koukám nějakým způsobem zaretovaný. A nebo zjistit vlastně, jak se to v tom autě instaluje. No, vypadá to, že to je, že to jsou dva samostatné okruhy. Vypadá to, že se to dá přidělat na ten plech, co tam máme. A vypadá to, že tady tím by to mohlo nějak jako fungovat. Teď nevím, na kterou stranu, tak se na to podívat do svěráku. Si to pokusím rozsvítit. Musím to tady za ty držáky. To asi bude fungovat takhle, že normálně, když to auto není zatížené, jak to je takhle, a když se zatíží, tak se to takhle otevře. Je to v podstatě dvoupolohový systém, nic složitýho. Jo? Takže my budeme muset vymyslet to, že když ta buď opačně, nebo opačně to je, což nevím teda přesně. Jako. Tady nějaký gumový špalek, který nevím, proč je takhle strašně složitě zagumovaný, ale musíme tu gumu sundat, tam je nějaký imbus, který se možná dá nějak štelovat a tím se možná šteluje, jak moc je to uzavřený. To mě tak nějak jako napadá. A když se to auto nějakým způsobem zatíží, tak se to ty brzdy odbrzdí. To znamená, mi potřeba, aby když se to auto zatíží, aby to zatáhlo dolů. To znamená, my to bude muset asi nejspíš nainstalovat tímhletím způsobem a tady do toho bude tlačit ta náprava, anebo teď je to otevřený. Zkoušíme trochu foukání. No, teď se nám to pohlo, tak já to musím přichytit do toho siráku trošku pevnějc. Není žádný rozdíl. Tak to, abych ještě sehnal servisní manuál k té dodávce, jak vlastně tato sranda funguje, protože na první pohled není vůbec poznat, jak to funguje, že by jsem to rozdělal. To samozřejmě je možný. Sundáme tady ten klíč. Očroubujeme tenhle imbus. A podíváme se, co je vevnitř. Já jsem to nějak jako očroboval, teď už to tady drží jenom na nějaký gumičce. Takže zkusíme gumičku s
svlíknout. A padl nám šroub, to nevadí. Na šroub, gumičku a máme vnitřek tady toho elementálu, který tady má dva pístečky. Což jsou pístky, které tady mají nějakou pružinu. A já osobně si myslím, že je tam nějaká vůle. To znamená, z těch dolních, pravděpodobně z těch dolních trubek, to jde skrz tady ty písky přes tu pružinu směrem dovnitř. Asi zpátky. A pokud je to zmáčknutý, takhle, tak ty písky jsou blokované tou pružinou. To znamená, musí se tam vytvořit nějaký větší tlak, než to se ptá. To je taková teorie, kterou teďka mám, nevím, jak to reálně funguje a tím pádem ten, když to je odlehčený ta náprava, tak je to takhle zmáčknutý, čili tam jsou zmáčknutý ty pružiny a blokuje to ten průtok ty tekutiny. Jo? Čili bude asi nejtěžší nasadit tu gumičku zpátky. Možná to nebude nejtěžší, že si myslím, že ta gumička bude prostřed nějakým způsobem nasazená na ten kolík. Takže gumičku nasadíme takhle. To přijde ten kolík. Sem přijde čep. Takže my teďka musíme zajistit to, aby když náprava je dole, ten čep je docela pěkně zajištěný vtipně takhle z boku imbusem, teda tím menším, aby nešel vytáhnout. To je jako fakt se mi líbí tohle, to žádná závlačka, to je prostě sužený čep a dali tam imbus. Tak. My musíme zajistit to, že když ta náprava jde dolů, tak se tohle stiskne dolů. A to, kolik moc to bude brkovat, je vlastně daný tímhletím šroubem, který potom nejspíš na STK se s tím bude moc pán zakroutit. A jo, tady to bylo 12 otáček, takže jako tam si to úplně na kraj. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, nějak moc, deset, jedenáct, dvanáct. Asi jo, protože no, je to takhle v některých místech lehče. Možná, že to bylo jenom 12 půl otáček, tak zkusíme znova. Já si to pamatuju, to bylo 12 půl otáček. Asi jo. Takže nasadíme a jedeme. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát, osmkrát, devětkrát, desetkrát, jedenáct, dvanáctkrát. A to asi moc nezáleží, jak moc se to zvedá. No, má pak na tom záleží, protože vlastně tam je síla ty pružinky, tak jak to vlastně by tam mělo jít bez, když to není pod tlakem, když to není zmáčknutý dole. Nevím, jak se tohle tam dává. Asi takhle. Takhle. Jo. Moc pěkný teda. A tady samozřejmě matice, která zajistí. Jsme s tím ani nepohli, takže to vám teda zajistí jakoby tu potom vzdálenost, nevím. No takže to uděláme tedy tak, že v okamžiku, kdy to bude takhle zůru nohama, to bude takhle přišroubovaný, takhle tam bude přišroubovaný, možná to přišroubovaný takhle, tak když náprava půjde dolů, tak to zatáhne za nějakou tyč s pružinou a ta pružina musí být silnější než tohleto, aby se to zmáčklo. Takhle. A brzdu dáme vstup ze spoda a výstup tady do toho. A druhý dva budeme muset něčím zaslepit, nějakou slepidlem tam naplácnout tady do toho lepidlo, aby to nefungovalo. Že to je na dva okruhy a máme jeden. No ještě budeme muset navrtat správně díry, na kterýma to tam přišroubujeme. Pod správným úhlem nějak pěkně, hezky. To bude masakr. Tak, to je jedna věc. To jsem chtěl říct, že to si necháme na víkend. Teď začneme dělat tu nejprasečtější prasárnu a to je manžeta. Já to tady
opatrně na kraji rozříznu, kdybych to náhodou musel vracet, kdyby ta manžeta neseděla. Taky samozřejmě celou odvazelinu vrátím a to asi nemá smysl, protože to má asi 250 korun, to bych asi nevracel. Oni by mi to nevzali. Tady máme manžetu. Víte, že má ty tři zuby podle toho. Máme k ní dokonce i sponky a máme k ní novou vazelinu, což asi nebudu dávat, protože tam je vazeliny dost. Uvidíme, jak se nám podaří ztratit, když tak tam dám nějakou jinou stuby. A jestli se nám podaří to pořádně trefit tady tu díru a ten průměr. No a každopádně, než já začnu tady dělat na tom autě, tak já si tady tu věc odstihu trochu víc doprava, abych tady mohl chodit kolem toho heveru, že tohleto obcházení mě fakt nebaví. Tak, máme to uklizený, jdeme na to. Jako první sundám tu původní manžetu, aby to šlo celý vytáhnout ven. Tak a když se na to tady takhle koukám a vidím tady tu vazelinu takhle na zdi, tak mi je víc než jasný, že tam již probíhal proces extrapolace a vazelina stříkala ven, to znamená, ta manžeta není prasklá, protože bych já za ní zatáhl a ona praskla, ale pravděpodobně byla už prasklá předtím, takže já tady jenom sundám tady tu cvočku, pokusím se vyháknout to a sejmu to i s manžetou dolů. Už mě pomalu dodělala tady ta baterka, takže vidíme, jak to půjde, možná budu muset jít nahoru pro baterky nový do toho. Tak tímhle bych to měl nějak trochu uvolnit a pokusit se tady šroubovákem to posunout jakoby zpátky a na konci se dostat pod to a vyhodit pacičku. Jestli se to už povedlo, tak už by to mělo být volný. To se to moc nepozná, pokud je to dobře nacvaklý, tak to pěkně drží. Možná tam bude muset dát klasickou sponku, uvidíme. Já tyhle sponky nemám moc rád, dávám tam klasický sponky, jako tady vidíte zde. Normální sponku s tímhletím, ale to musí být dvě a člověk musí koupit nerezový, pěkný, velký, tlustý, aby to bylo. Tak, já se pokusím vytáhnout tu, jinak sejmout tuto z toho okraje. Tak, a vytáhnout tu poloosu takovým záhadným způsobem ven, jestli to půjde. Protože já měl pocit, že to venku bylo. On to vypadá, že to venku asi úplně nebylo. Ale asi jo. On se tam musí hodně naklonit. Protože když vidím, že to vylezlo přes ten čep, tak je to venku. Zkontrolujeme, jestli tam jsou všechny tři kameny. Vypadá to dobře, všechny tři kameny jsou na místě. A my si to dáme takhle tady nějak hezky do svěráčku. Zbytek budeme dělat tady. A myslím si, že by bylo dobrý si uklidit. Ty rukavice, co jsem začal v podstatě loni nosit, jsou dobrá věc na takovouhle prasečinu, že člověk se nedostane k tomu sajrajtu. Na druhou stranu nejsou dobrá věc z toho pohledu, že potom máte strašně zastraný ruce a ty čepy jsem porovnával a výsledek je takový, že všechno nářadí máte strašně špinavý. Takže já teďka udělám jednu věc. A to je, že vyleju tady z toho vodu a naleju tam zase technický benzín a všechno nářadí si teďka budu trošku mejt. Já se snažím všechno nářadí, než hodím zpátky do nářadovny, vomejt. Trochu technického benzínu a ne příliš čistý hadr. Jsem fakt zvědavý, jak bude fungovat ten regulátor toho tlaku, protože jsem, to je fakt jako experiment takový, jo. Dost zběsilej a je to poslední šance, protože jako vlastně tady na to auto absolutně z tohoto pohledu nic není. Koupíte ještě brzdy? Jo, koukal jsem na nový čepy, mají maznici.
což u teda horních čepů není téměř potřeba. Kdyby byla maznice tady u těch, tohle nové čepy si už to viděli, neviděli možná, tak teď ho vidíte, tak by byla možná maznice u tady toho spodního čepu, tak by to bylo lepší. Já zatím to schválně takhle natahuju, abyste to měli delší a delší. Hlavně bych to měl mít vepředu, tam přední golu, tady ta gola je taková špinavější. Nejhorší na tom jsou většinou šroubováky. Ty jsou vždycky totálně úplně nepochopitelně nepoužitelný. Když to potom člověk vezme čistýma rukama a chce něco udělat, tak to je síla. Čistý nářadí sem. Už asi nevím, potřeba, děkuji, protože si nám pomohlo vyrazit ten čep včera. Tak přišli jste se dívat na mytí nářadí? No asi jo. Ne, dělám si sám, už končím, jdeme na to. Tak. Teďka musím udělat, já jsem si potřeboval hlavně místo na stole, protože se mi tady hromadějí bordely, jak říkal tohleto, to všechno pryč. Taková guma, zbytek čepu do železa, a zatím si ho tady necháme. Tohle to dáme úplně pryč. A tady si chci udělat čisto, krásno. To jsme tu na zem. Hned na to jdu. Protože tam si... Aha, tak to nebylo úplně nejlepší. Takže tady si rozložíme nějaký čistý hadr. Který v zápětí bude špinavý, takže moc čistý bej nemusí, třeba tady ty chlupáčky. Já bych to chtěl, jaký hadr, co nebude přijímat trolik. Tak a teď se do toho pustíme. Tady by měla existovat něco jako ségrovka. Asi ji vidím. A teď to začne ten masakr. Tak, kleště na ségrovky tady jedny už jsou vedle. Já se pokusím najít zahnutý od sebe směrem. Ty rovný máme někde tamhle, nevím kde. Zkusíme udělat zahnutýma. Jestli se trefím do nějakých děr, nebo co to tady je. Všude je tolik vazeliny, že to není. Je to vypadá jako puntík. Jo, tady je druhý puntík, už to asi vidím. Tak. Chceme, aby to vylítlo někam do prčic. Tak, tady je ségrovka. Bratrovku nemáme, máme jenom ségrovku. Tak, a teď by měl jít vyndat tenhle ten kulový elementál. Zvaný též ementál, a proto jsem tady potřebuji ty hadry, že to vidíte, že to je prasárna. Použijem kladivo, nebo paličku možná, aby jsme do toho moc nebouchali. Tady ten, možná sundáme nejdřív tenhle ten bazmek. Je opět potřebuji šroubovák, který jsme si umyli. Už není dobrý, že se tady dotýkám těma špinavýma haxnama toho šuplíku ze spodu. Každopádně ty šroubováky jsou tady. Tyhle ty dva špinavý. Tak. A tady se pokusím rozhejpat. No, ten je teda hodně zmáčklý. Tak rozhejme tady ten mačkanec a vyháknout. To proč to dělám? Je proto, abych tu manžetu dostal o něco níž. Aby mě nepřekážel, až tady budu mlátit do tohohle toho, že to musím držet. A nepustit. Na tom jsou tři takový jako kulatý, já tomu říkám kameny, takový kulatý válečky, které jsou na jehlových ložiskách. Všechny ty jehly
tam měly být. To jsou ty jehly, co jsem o nich mluvil minulém týdne. Oni se jako sami dolů nejdou úplně, jako oni se musí sťuknout, jo? Ale nejhorší na tom je, že se vám potom v ty nevhodnější chvíli dostanou dolů. Tak, naštěstí tak lens. A teďka sundáme tu manžetu. Ano, jako asi bude chtít vyměnit nebo přidat tam vazelinu, že spousty vazeliny v ty manžetě, takže jako asi tohle tam dávat do nový nebudem a nacpeme nějakou vazelinu do převodovky. Já tam nacpu nějakou no-name vazelinu s vysokým podílem molybdeničitanu. Síranu molybdeničitého a koukneme, jestli ta manžeta není nějaká jako krátká. Mně totiž přijde, že je úplně, ale úplně na chlup stejná. Jo, takže ji tam šoupneme. A my jsme měli tady na tom, a já si osobně myslím, že ona by mohla být mnohem blíž. No a takhle. No, asi má být na tom hladkým. To se doradí potom. Dokonce si myslím, že bychom měli ještě tam dát nový drátek, tenhle ten. Jestli máme, ukaž, co máme za nový, jo, je to tenhle ten zahakovací. No, dobře. Nemám je moc rád. Ale budiš dám, aby jsme ho nerozvírali, tak ho tam dáme takhle. Já to tady otřu, aby zvenku nečuměl moc vazeliny. A teďka mám nějakou vazelinu, nějakou špachtli tady. Nacpeme dovnitř. Co je tady ta? Plastické mazlino strávání s molybden, něco. No moc ho tam už není, že jsem většinu toho maziva nacpal. Spal do toho, do maznice, takže použijem, jsem umyl ten velký šroubovák, že to tam vypáčil jako šroubovákem, nadspal bych to dovnitř, tak to potřebuji světlo, kde mám světlo, nechal jsem si ho tam, ale ono asi už nesvítí, jo, ještě svítí, no ono ty vazeliny tady je v tom docela požehnaně, protože já to vždycky strašně přeháním s množstvím vazeliny dovnitř, takže ideálně bylo tohle nějak jako rozšlápnout a vyšlápnout tu vazelinu ven. Jo, už nám leze. Tam přidáme takhle balík čerstvý vazeliny. A ještě jeden balík čerstvý vazeliny si myslím, že bude stačit. Tak. Zbytky nacpeme zpátky do krabičky. Množstvím menším než malé. Krabičku zavřeme a celou omijeme technickým benzínem, pak už si nebudu týkat, ale to až později, teďka mám špinavý ruce. Tak, máme tam manžetu, tam se ta vazelina případně dostane, vyleze ven. Já tam nasadím zpátky tenhle ten element. On by správně neměl jít vyndat ven, pokud tam je nějaká závlačka v tom systému. Já si jdu ještě podívat, jestli tam je, ale on nakonec vždycky vyndat jde. Jo, tam je takový drát. On tam asi není ten drát. Tam by měl být tady zasazený takový drát, který brání, aby to šlo vyndat. Aspoň jsem si myslel, že tam bývá. U Subaru tam bývá. Nevím, jak u tady toho auta, jestli tam někde je v dálce. No, asi ne. Dobře, tak jo. Tak žádný drát tam není, právě možná ten problém, proč to vypadává. Možná tam má být, možná tam nemá být. Teď to musíme zabouchat zpátky. Tak a nasadit bratrovku. Rukavice snesou ten technický benzín trochu, ale jsou potom takový jako měkčí, takže to nebude moc přehánět, ale chtěl bych ty kleště vzít jako
ne úplně špinavý pracky. Tak teď doufám, že to tam padne. Vypadá to, že to tam padlo pěkně, tak jak jsme chtěli. Takže máme zpátky novou manžetu a my teďka nacpeme jistou osou dovnitř do toho a ještě si tam dám rovnou novou sponu. Takhle. My jsme ji tam pak mohli jednoduše nasazovat, nemuseli to roztahovat. Tak. Tam. Já ji opět zajistím tady kleštičkama a já bych asi chtěl nějaký podložit tady. Jako kleštičky, ano. Já si musím jít na čtyřku a ne na dvojku, oni se sami přestavují, prchy jedny. No tak, chyťte se na čtyřku. No tak to ani asi na čtyřku, ne, to byla asi trojka. Tak na trojku. Tak aby nám to nevypadlo. A světlo už skoro moc nesvítí. Já to zkusím zapojit takhle. No to tady teda vidíme, how nice. A potom potřeba nějaký špalek dřevěný, aby jsme tu osu měli třeba tenhle, ten se mi líbí. Aby jsme tu osu měli nějak odorovně, když to rameno jde takhle strašně šíleně dolů. Tak. A při ty příležitosti můžeme tady nějak strčit, doprčit tu brzdu. Například ji dáme navrch tady. Nebo nevím, jako mě tady překáží docela v tom, že se nedostanu jednak baterkou a jednak ničím. Tak já vezmu jinou baterku, já nevím, jestli se mi přines. No, doufujeme, že jo. Tady, jo, je nabita. Mám tady jinou baterku. Strčím, ona je trochu menší, takže myslím si, že se nám tady vyjde lépe, ale nebude moc držet. A my nasadíme tu gumičku. Gumička má takový pěkný zoubky. Tři. Který přijdou tady přes ty tři zoubky. Uvidíme, jestli ta gumička je akorát velká, ale je taková docela malá. Gumička malička. Já začnu z ty horní strany. To picnu přes to. Ona mi přijde, že je malá. Uvidíme. Ono je lepší, když je malá, než když je velká. Tak a teď ještě ten spodek. No, jestli nám někde nevyskočil, tak drží perfektně. Takže jsem se tak nějak trefil aspoň trochu. Minglu. Já tady z toho nevidím nic. Ale vypadá to, že tam je taky. Že je nasazená fakt. Dobře. No, tak teď bychom měli stáhnout tímhletím. Já si myslím, že tohle je fakt takový jenom jako... No, stejně to musím dát dolů. Jsem ideál, že jsem tam dal ty kleště, ale to je jedno. Já si ty kleště dám si pryč brzo. Že to je jenom takový jako vtip tohleto, protože ta guma je tak velká, je potřeba stáhnout jako... Vejte si, jak moc je velká, že ani mi nestačí ten drátěnec, to znamená, budeme muset vzít kleště,
Tohle to je hrozný, jak to mě to osuně, vás asi taky. Zkusím to dát takhle. Tak. Tady tu brzdu budeme muset dát někam jinam. Tady fakt tady nacpu nahoru na ten tlumič. Doufám, že nevypadne. Jinak bych ji tam mohl nasadit tím šroubem. Ty vole, možná, že by tam držel, ale nemáme rozdlouho hadici, takže takhle. Tak, jestli to udrží to rameno, tak takhle se mi to líbí. Teďka tady máme místa dost a můžeme tady dát nějaký dlouhý kleště a zkusit to opatrně stáhnout k sobě, jestli se mi podaří zacvaknout aspoň na jeden zoubek. Tady ty kleště nejsou. Tady jsou. Dostaneme to na poslední zoubek. Možná, já bych to ale chtěl mít na ten další ještě, jo, což ale nedokážu udělat, protože ten je mimo můj rozsah, že nevím, jak bych zaháknul se tady za to a přitáhnul to ještě víc o jeden zub. To prostě je nereálný, jedině, že bych jako... Ne. Bych tady ten zub namáčknu, no takže jako to drží na takovém tom jednom na půl zubu, což já nemám rád. No to na něm samozřejmě drží, jako bylo by ideální, by to drželo na nějakým dalším zubu. Já to ještě vyháknu a ten malej polozub zkusíme trošku vyhákovat ven, aby aspoň trochu čuměl. A drželo to tam fakt jako pořádně. Protože... Co to je, když to tam nejde vrazit? Ne. Tam tak tupej šroubovák. Milý Luizo. Jo, ten zub je hrozně malinkatej. No to má být prostě na tom druhém, podle mě. Tohle je takový jako pseudozub, takže jako já ho... Nebo spíš tenhle má být jako málo a ten druhý má být jako, aby to nevypadlo. To nemá držet tah a ten druhý má držet... To já nevím, jestli by nebylo jako možný, to jsem nikdy neskoušel, to nasadit takhle. A ty to tam jako navlíknout na tu manžetu. Ale myslím si, že to je absolutně nerealistický. Ne. To bude držet na tom malém zubu. Já ho trošku větším, nevím, jestli to dělám správně. Tohle je show, to není návod. Zvětšit nejde. To bylo úplně jinak. No, oni teďka dávají ty... Teďka mám pocit, že ty dráty vždycky dávají tak, že nestačej. Nikdy se mi nestalo, že by jako stačili... Oj, zahákni se, tak. A ty dole se taky zahákni. Že to je pod tím. Jsem idiot. Tak se to musí připravit. Ty by jako stačily a byly nacvaknutý třeba na pátý zub. To se mi ještě nestalo. Nevím, možná, že to je problém toho, že máme samý japonský a tohle sice španělsko vyrobený. No a takhle to ale prostě nebude držet. To je málo. To musí být na tu další zub a to nevím, jak to nasazuje teda. Tam nějako řekněte, jak to děláte. A to nebudu přerušovat to natáčení, protože fakt tohle je... Většinou to tak dopadá, že já vezmu ty starý a dávám tam ty starý tyhle ty. Jediná možnost bylo ještě tohleto trochu natáhnout, tuhletu věc, jenom, že to už bych pak nestisknul, jo, to už by bylo, čili jako fakt mě napadá jediná možnost je zaháknout to, klenz, ten první zub a potom to na to
Tam to na to nabouchat. Kanc, dát to tady. Zaháknout to, tak držte, prosím tě. To nedrží. Teď to bude držet. A vzít paličku. A prostě to přetáhnout přes tu gumu. Musím dát tady tu placku z toho. Nějaký dřevěný kolík, otáčet s tím. Si myslím, že je nesmysl, to prostě nemůže fungovat. To prostě nemůže jít. A mi to na tom prvním zubu mě přijde takový dost nedobrý. Čili moje metoda je, že vezmu dvě sponky na hadice a stáhnu to prostě dvěma sponkama na hadice. Vždycky je kolem dost místa, aby to pěkně drželo. A nebo to necháme takhle prostě. Musím to zkusit stáhnout, já si vím, že to prostě vyskočí. Ještě zblízka. No, nemuselo by, no. Au. To chce samozřejmě štípačky, tohleto. Nevím, jestli těmhle malýma to zvládnem. Zvládí se si teďka přerazil prsty. Ještě trochu dolů. No, ale ono to tam. Tam to jsou samozřejmě speciální kleště. On je to nějaký rozmáčklý, kdo to udělal? Šivoba. To jsem já neudělal. No tak to musíme sundat, to udělat pořádnic. Tady nám někdo zničil naši potvoru. To jsem byl asi já, když jsem se to snažil tak dotáhnout. Jo, prostě, ta sponka je prostě malá. Ta sponka je prostě malá, vůbec na to nefunguje, vidíte, se to natažený a stejně je ta sponka malá. Jak mi chcete vysvětlit, že tohle dodávají prostě k tomu, aby to na tom sedělo, když to vlastně nemůžete ani zaháknout za druhý zub. Už to ani nepůjde zaháknout za první zub. Jak to známe. Mimochodem, kde je ten starý dát? Jsem to někde hodil, ne? Jsem teda blbej. Tady. Jenom ten starý drát je... byl zaháknutý taky jenom na tu první potvoru. Byl zaháknutý na druhou. Jak by nebyla namalovaná, takže je to tak a tu první potvoru jsem já trošku vyhuknul ven, takže to uděláme tady to samý, vyhukneme ji trochu ven. Aby jsme měli jistotu, že to za ní bude držet a ať se jdou ty výrobci příště bodnout. Takhle je to ale vždycky, úplně vždycky. Jako nemám vůbec cenu řešit, prostě fakt nejlepší ze všeho jsou tak, jak to mám tady, sponky, nerezový ideálně,
ji sundáte a při další manžetě tam dáte zpátky. To je dneska dlouhý to video, že jo? Já to říkal, že to bude dlouhý. Dneska budu dlouhej. A musíme opatrně, aby jsme to zase nezvohejbali, takže to nebude použitelný. Se to k tomu pomalu blíží. Doufám, že se to teď... Myslím, že to drží dobře. Tak. Fajn, tak Anžeta nám krásně najela na to vyleštěný, na tu vyleštěnou část tady vlastní. Vzdálenosti, no až tady je ta vyleštěná část. Tady je taková zúžená část, která není moc vidět. Tam by právě měla být ta manžeta. Takhle někde v těchto místech se sama tady snaží aretovat. Tak to je ono. Takže tam nacvakneme tohleto. Já to ale nebudu asi, tady to funguje. No. Tady to bude nějaký 15. zub. A asi to bude... Řádně nasadit. To bude minimálně druhý, ale není, je to poslední. Uvidíme, jestli to bude stačit poslední. Tam není potřeba moc dotahovat, no je to spíš lepší, když je to volný, aby to mohlo případně pracovat a vyrnajít si tu správnou pozici. Kde pak máme ten? Tady, hele. No, tady to bylo jak? Tady to bylo minimálně vozup ještě dál, než je ta... To by se dalo udělat podle mě, když se opřu těma kleštěma o zbytek ty. Asi ne. Myslel jsem, že si se opřu jakoby takhle o zbytek ty trubky. Teda o zbytek ty. Tak jako vytáhnout tímhle tím směrem vůči tomu pevnému se mi podaří to jakoby přitáhnout tolik, že to bude tam nějak nasadit, ale on je to úplně celý ukrutně skřivený a já si myslím, že to bude nasadit na druhý zub úplně bez problémů ručně nakonec, hurá. Tak to máme připravený, to se pak už jenom zmáčím kleštěm a až to budeme hotový, takže teďka máme parádně připravenou tu manžetu. Nejmější manžeta, vidíte, že je naprosto v pořádku, doufejme. No, okay, už je stará, chudák. No, někde po Islandu byla měněna, bych řekl. Znamená 2012, 13, 14 bude měněna. Takže má taky docela už dost za sebou. Tak, při tyhle příležitosti bylo super, kdybych mohl vyndat přední převodovku. Ale neudělám to. Proč by to bylo super, protože v ní je nějaký trošku problém v ty ausí u závěrce a jedním směrem nějak divně se chová. Tak. Co budeme dělat dál? Dál musíme nasadit tady čepy, ne, ty se budou nasazovat, hele, tohle nám ujíždí, to nemá ujíždět. No bych chtěl, aby to nikam neujíždělo. Takže my našroubujeme čep do spodku, pak ho přiložíme tady ze spoda. Bych chtěl očistit asi trochu a pak ho přišroubujeme tady do toho. Tady se bude muset dát nejdřív šrouby. Nebudu to přehánět. Podstatný je, aby tam byly aspoň trochu těch kontaktních plochách čistý železo. Tak, tohle to se dá taky samozřejmě při přivázat. Možná mohlo být úplně všeho nejlepší.
To by šlo, ne? Jo, to by šlo. Tak mohl bych to samozřejmě natírat cheláde a podobně, ale myslím si, že to nedává smysl, jestli to auto vydrží o rok díl nebo ne. Už je to jedno. Tohle to bych mohl vyměnit. Čepy, ty gumy na ramenech bych mohl vyměnit. Tohle jako bych chtěl vyměnit, ale já jsem zkoušel povolit tyhle šrouby a to prostě nejde. Jo, člověk musí sundat torzní tyče, tam to musí vytáhnout, tam to musí nějak vyšroubovat, jako jde to. Mám na to všechno ty gumové nesmysly, oranžový, ale nemám na to často dělat. Tady nahoře jsou daný oranžový nesmysly, myslím, že jo, tady jsou, tam, hlavně tam byly daný už jako od toho horního ramena. Ty horní ramena nejsou originál, to je speciální úprava z Ameriky, tak aby to auto mělo mnohem větší zdvih nebo artikulaci kola nahoru dolů. A my si teďka přineseme teda těhlici na stůl a přiděláme tam lehce ten čep, do toho budu až na autě. Já! Tak a teď mě řekněte, dávají lidi nějaký mazání na tu spojovací stěnu toho čepu? Já jsem viděl, že lidi nedávají, některý říkají, že to musí naprosto suchý. Ty říkají, že to nesmí být namastěný. No tak já udělám tohle. No jo, to se to krásně točí, to je jako bomba. A ono se to utáhne, nebojte se. Tak. A druhou věc je, že uděláme horní čep. Ten si někde přinesu. To je zde horní čepy. Tak se podíváme, jak vypadají. Horníče vypadají následovně. Doufujeme, že to jsou ty správný. A teďka nevím, jak oni tam jsou. Myslím, že tam jsou takhle, že jo. Co je zajímavé, že mají maznici, což myslím, že u horních čepů mě přijde úplně naprosto nadbytečný. Ještě se mi nestalo, že by ty horní čepy byly jako vymlácený, protože jsou... Víte co, protože jsou nenamaštěný. To se stává u těch spodních, když mu popraskají ty manžety, což se stalo právě tady u těch čepů loni. Takže možná, že to odešlo přesně jenom proto, že se popraskaly všechny manžety. Samozřejmě já budu ještě takovej grant, že dám i nějakou měď tady do závitu. Moc jsem ho tam teda nedal. Teda. A chtěl by to dotáhnout, že jo? Jo. Dneska to bude dlouhý, já vůbec nezastavuju nahrávání. Já jsem línej. Mám špinavý ruce. Jako udržet to v ty ruce levý není úplně dizzy. A já budu muset přerušit tohle vysílání, teda to vysílání, to nahrání, to není přímý přenos. Já se nemůžu zvyknout, že zase nahrávám něco nepřímo. Ne, musím přerušit tohleto z jednoho prostého důvodu. My budeme muset tam dát správný moment. Ten spodek budu toho potom, asi nejspíš. Ještě někde máme pytlík s bordelem k tomu. Šroubky. Zvědavej, na co nám to tam dali. Ta šrouby. No, obyčejný šrouby. Matice. Já to asi přidám ty mědi. Ale jako kdybych to měl za 4 roky zase vyndavat. Pokud to auto ještě pojezdí, tak ať to stojí za to, že jo. Osobně si myslím, že tenhle ten čep je trošku o něco vejš, a myslím, že i tenhle je o něco vejš než ty originály, ale těžko říct, kde je ten originál, tady ten. Nevím, byl asi stejný.
Ale tenhle ten mě přijde, že je tady k tomu blíž. Což to nevadí, tak šrouby tam přijdou asi dovnitř. Že ty tam nastrčíme, podložky přijdou ze spoda k maticím. Aspoň já to tak většinou dělám. Ty šrouby nebylo problém povolit. Koukám, že tam dali nějaký jemnější šrouby. Já nevím, co tam bylo za originál, ty jsem vyházel na stůl, teda na zem. Se můžeme podívat, jestli tam byly nějaký jemný závity. Co tady měli originál? No, jemný závity tady nebyly a byly tady, ale řekl bych, ty silnější srouby. Mrkněte na to. A to teda jako dost. To je teda dost podstatný rozdíl. Tohle to jsou nějaký jemný osmičky. A možná, že to je tím, že to je jemný závit, no. Ten šroub může být menší, ale to by možná, že to je jenom takový subjektivní dojem. Subjektivní, určitě to je jenom subjektivní dojem. Šrouby přijdou takhle sem. Když se tam pak blbě dává, když už tohle je nasazený. A pak to bude muset nějak ze spoda nasadit. Tak doufujeme, že to půjde. Tam bude dost místa, anebo je tam bude muset hodně nadspat. No, nevím, jak se to dělá. No, možná, že tam dávat nebudu. Možná máte pravdu, nadspuje tam až potom. Tak a tady si uvolníme ten vršek, aby jsme tam mohli dát aspoň jeden tenhle ten šroub. A brzdu dáme, samozřejmě skováme tady sem, aby jsme to měli jednodušší. Tak. To nedrží? No, už to drží. Tak. No, zkusíme to tam nasadit. Nasadit a zlavě si tady na horní čep aspoň nějak. Jo, ještě si tady postavíme podložku, nožičku, aby nám to nepadalo úplně nikam. Tak jdem na to. Jo, já nevím, jestli jsem to nechtěl natřít cheláde, což by nebyl úplně blbej nápad a nechat tu montáž na zítra. Když to bude zaschlý, tak co si o to myslíte? Asi jo. Jestli to tam teď nacpu nebo zítra, to už je jedno. Vezmeme si tady štětku a sklenici a uděláme tady hezkou úpravu, aby na technicky měli radost, jak to máme krásně odkorozovaný. Takže to bude asi dnešní poslední věc, kolik máme hodin, nevíme. 9.30, bude 10 hodin za chvíli, takže pojďme to natřít tady. Začnu patrně natírat i tu vnitřní část. Je teda nějaká docela... To auto nemá ABS, takže není potřeba tady řešit nějaký snímače ABS a podobné blbosti. Jsem ten čep tam neměl dávat, ale na druhou stranu stejně není problém. Ten plech natřený, myslím si, že je, jo, takže tam možná v některých těch záhybech ne. Já si myslím, že jsem měl natřít i ty čepy. Protože ty jsou úplně na tom stejně blbě jako celá ta těhlice.
Co bych neměl natírat, je brzdová. Ani bylo tohle to natřít z té strany toho brzdového kotouče, ale je to už natřený bylo. V některých místech. Tak to nerad nechal na té gumě, protože ten chlád je takový nějaký polymér. Který, když se dá nějaké těsnění, tak ne úplně vždycky to je nejlepší možnost. Třeba i tu matici, je to jako trošku drsný, já ji teda zašroubuju. To jsem měl zašroubovat už předtím. Trošku. Natřeme ji. A natřeme samozřejmě i tohle. Měl bych vynechat tady ze zhora ty styčné plochy. Spoda to, že tady tohle pod tím ramenem. Ono to je namaštěný, takže ono to asi tady moc fungovat nebude tady. Si myslím, že to je namaštěný, že tímhle tím to dolů mastilo nedostane, že jsme to měli dřív odmastit. No. No ale jako nesnaží se to jako odejít od toho. Když máte některé věci masné, tak se vám tam to snaží odejít. Tak. A já teď mám pocit, že to máme blbě, ne? Jo, tohle až pod tím ramenem. Dám to tam dobře, no, blbě to tam dát nemůžu. Já jsem, už jsem úplně zmatený, už asi hodně pozdě večer. Z tohohle bude teda záživný video. Tak já si takhle to nechám. Mně se to takhle líbí. Ještě tady ramínko. No, ono to do rána zčerná. Natřeme ještě trošku toho ramene tam dole, aby to vypadalo pěkně. Když se na to budou pánové koukat, tak aby nepindali. Taková naprosto nepřístupná část. Se natře tady ty červené části, které zčernají, takže okamžitě nebude nic vidět. Je to nějaký narezlý. Tady to natírat teda taky budu, ale on to potom obrousím, tuhle tu část. Jo. Ty styčnou plochu to potom obrousím, já si to dám dolů. Tady to nevím, jestli to je asfaltovaný nějakou extrémní velkou vrstou asfaltu, ale tady se nám loupe barva. Tohle je takzvaný, jak se tam říká, maintenance nátěr. Takhle natírají vodovody a kanalizace, všechny ty hydranty a prostě jak to leží, běží. Ten tlumič je teda nějaký rezavý, by nebylo dobrý, aby vytek, tak ho trochu taky dáme. Jo, tady jsme ještě měli tohleto. A tam se teď momentálně nějak jako nemůžu dostat. Ale až bych to dal dolů. Ještě nějakou barvu. Přátelé, to je asi dneska všecko. Já to zabalím. Zítra je čtvrtek. Zítra zkusíme nasadit tu těhlici. A to je úplně zasral. To se jinak říct nedá.
zítra nasadíme těhlici a tady to kolo nějakým způsobem zaděláme. A další pokračování si myslím, že se může těšit až pátek, kdy budeme rozbírat to levý kolo. Užijeme si, ještě jsem nenatřel ten čep horní, bych taky měl natřít. Nechci, aby vypadal jako černá, jako rezavá liška hnedka po instalaci. Zase budu muset obrousit tyhle ty části, které budou v kontaktu s tím, s jak se to jmenuje, s tím druhým kovem, protože ta barva mezi tím není vhodná, aby tam byla. Tak. No, tím to nečerná, což je jako je buď tím, že tady máme zimu extrémní, anebo nebo je to tím, že to není dostatečně rezavý. Tak, horní čep si myslím, že tenhle ten je OK. Vůbec není špatný, ten by se dal ještě použít, ale když už jsem to teda měnil, tak jsem měnil všechny zpřikny. Ten spodní čep tam, to je bez komentáře, jestli vidíte tu mezeru, tak to je prostě jasný. On se to dá nějak rozebrat. Furt jako přichází, jo, tak je furt jako pocit, že to není úplně stejný, ale na druhou stranu se mi zdá, že to je stejný. Jediný rozdíl by mohl být ve výšce tohohle toho kolíku a to teďka nevíme. Tak, přátelé, to je dneska všecko. Já tady budu teďka už jenom umývat nářadí. A zítra uvidíte další krátkej díl. A ve čtvrtek, teda v pátek, se můžete těšit na přímý přenos na tom mém druhém kanálu. Tohle to asi bych chtěl vyhodit. Fuj. O 20, 30, 40, možná 50 minut později mám tady uklizeno. A takhle to vypadá připravený na zítřejší montáž. Už to pomalu tmavné, mění barvu a auto vypadá velmi podobně. V konce jsem si tady uklidil golasadu. Tak je to připravený, takže zítra v dalším pokračování zkusíme nasadit tady tu stranu a kompletně ji dodělat. A začít možná lehce dělat druhou stranu. Můžeme se podívat, jak tam to zatím vypadá. No, nijak. A je tady docela málo místa na to rozdělání. Přichází tady hlavně ta žirafka. A uvidíme, jak to půjde. Protože je to v podstatě to samý. Bledě modrým. Akorát, že manžeta, doufujeme, je v pořádku, že ji nebudu muset objednávat, protože auto Kali v poslední době nějak moc nefunguje. Tak a to je dneska už všechno. Mějte se fajn. Buďte zdraví a uvidíme se zase někdy ve videu nebo možná v přímém přenosu.